Přátelé, ahoj. Do našeho dalšího dílu jsem se rozhodl pozvat realitního investora, který ve svých 36 letech vlastní přes 140 nemovitostí. Rozhodl se svoje know-how předávat i dalším lidem a je to za mě úžasný srdcař. V životě nikdy nic neukradl. Naším hostem je Libor Váka. Pojďme na další rozhovor. Ahoj, vítejte u našeho dalšího podcastu. A host, který vedle mě sedí, za malou chvíli vám ho představím, tak když jsem ho poprvé uviděl, když jsem si měl první schůzku naživo, tak jsem měl sázku, kde jsem musel chodit v oldschoolové šustákovce, svítivě růžové, přidáváme vám fotku do videa. A měl jsem velkou trému z toho, jak Libor vezme to, že chodím v této šustákovce. A Libor mě překvapil a přišel taky v šustákovce. A takový je srdcař Libor Váka, náš dnešní host. Ahoj Libore, díky za to, že jsem za námi přijel. Jaká byla cesta? Lukáši, děkuji za pozvání. Ty už jsi řekl, že jsem srdcař, takže já už pro tebe udělal dvě důležité věci. Oblík jsem si tu debilní šustákovku. A vysvětloval jsem na recepci, jakože je to sranda, že taky debil nejsem. A druhá věc, jsem vyrazil z Kadaně do Olomouce, což je asi 6 hodin cesty. Užil jsem si to, jsme tady a jdem na to. Libor mi říkal, že pocitově to bylo 12 hodin. A tak děkuji, že jsi sem za námi vážil takhle dlouhou cestu. A Libor je realitní investor a sportovec. A co ještě? Co dělá dál Libor Váka? Vzdělávám. Mm-hmm. Takže bych řekl, že jsem dneska víc vzdělávač než realitní investor, protože jsem tomu objevil lásku a obrovský zapálení. Samozřejmě nemovitosti dělám, ale vlastně už dneska pracuji se svým skvělým týmem a většinu starostí dřiny prostě ten tým udělá za mě a já slíznu tu smetanu, takže týme děkuju. Mm-hmm. A díky tomu vlastně mám čas na to vzdělávat klienty. O tobě je známo, že vlastníš přes 150 nemovitostí ve svých 36 letech. Víš, kolik je to přesně nemovitostí? Nebo to je to už zhruba 10 000 metrů čtverečních, je to, dejme tomu, 140 bytů, který se pronajímají, plus nějaký garáže a nebytovky. Mm-hmm. Než ses dostal tady k této cestě realitního investora, tak co jsi dělal dřív za práci a byl jsi vůbec někdy zaměstnaný? Já mám takovou skvělou story životního příběhu mýho a to, že jsem vlastně nedokončil vejšku. Tenkrát jsem to nesl velmi těžce. Cítil jsem sobě zklamání vůči svým rodičům a šel jsem se zaměstnat a počítal jsem s tím, že půjdu dál jako na vysokou školu, která vyberu jinou, která mě bude bavit. A ty 3 měsíce v tom zaměstnání pro mě byly klíčový, protože jsem tam zjistil několik věcí. První věc byla, že už v životě nechci být zaměstnaný, takže jsem tam vydržel 3 měsíce. Druhou věc, kterou jsem tam zjistil, bylo to, že se ke svým zaměstnancům budu chovat vždycky s pokorou, a tak jako by to byli mý rovnocenní partneři a kolegové, o to se dneska jako velmi snažím. To jsem tam tenkrát nezažíval a přišlo mi to zvláštní. A tenkrát jsem si řekl, že už vlastně jako nikdy nechci mít svýho vlastního šéfa, aby rozhodoval, kdy já můžu jít na dovolenou, kdy já se potřebuji odpočinout, kdy já jsem produktivní. Takže obrovská škola, vydržel jsem to 3 měsíce a od té doby vlastně od 20 let podnikám. Založil jsem firmu Solaris, fotovoltaika, tepelný čerpadla, obnovitelný zdroje dělala. Soustředili jsme se na rodinný domy a takhle jsem začal. A co to bylo za zaměstnání? Byl jsem obchodně technický zástupce. Takže desky, kalkulačka, auto, jezdil jsem po republice, zaměřoval jsem zakázky. Práce to byla zajímavá, hodně jsem se za to 3 měsíce naučil, pochopil jsem to, já jsem to vlastně pak logicky přenesl i do svýho podnikání. 3 měsíce každopádně není úplně dlouhá doba za mě a to se k tobě chovali tak strašně špatně? Nechovali se strašně špatně, ale pochopil jsem vlastně tu hierarchii zaměstnavatel, čili šéf a zaměstnanec a tam se jako asi akcentovalo prostě ta hierarchie velmi tvrdě,
To znamená, já jsem šéf, ty jsi podřízený, tak šoupej nohama a jedeš bomby a já vlastně jako ovládám de facto jako tvůj život. Mm-hmm. A jak tě napadly zrovna fotovoltaiky a jak ta firma vznikla? Mm-hmm. Úplně jednoduše. Já jsem dělal cyklistiku na vrcholový úrovni a často jsme jako jezdili soustředění ven a byl jsem ve Vimperku, to jsou jižní Čechy, Český Budějovice a máš to velmi blízko jako do Bavorska. A my, když jsme tam tudy vždycky jezdívávali, tak jsem tu fotovoltaiku viděl na těch střechách. A vlastně co sedlák, co zemědělec, to střecha, nebo co rodinný dům, teda pardon, to fotovoltaika. A tenkrát by to tak nějak jako utkvělo v hlavě, že to je hrozně hezká filozofie toho, že si dám něco na střechu, no mi to vyrobí elektrický proud, já si to spotřebuju doma, jsem ekologický, nejsem závislý, ta energie je decentralizovaná. A vlastně psal se rok 2007 a tenkrát jsem slyšel někde ve zprávách, že Česká republika ratifikuje a přejímá zákon o obnovitelných zdrojích v rámci Evropské unie a vlastně byla v tom fotovoltaika. A já jsem tak jako intuitivně cítil, že je to trend, který jde od západu směr východ, čili přes naši Českou republiku. A říkal jsem si, že bych jako mohl chytit pozitivní vlnu. Tenkrát jsem vůbec nevěděl, že bude nějaký boom, ale že bych se na té pozitivní vlně mohl svíst. Takže to byl ten důvod, proč jako jsem řekl, OK, tak já jdu zkusit fotovoltaiku, byť jsem o tom tenkrát vůbec nic nevěděl. A ty jsi tu firmu prodal a nějakou formou si z ní vystoupil? Já jsem tu společnost založil v roce 2008, té společnosti se dařilo, přizval jsem do toho svý rodiče, to byla naše interní domluva. Ta firma... nebo kolem té firmy se točilo zhruba 50 lidí, 50 zaměstnanců. Ta firma dělala 100 milionový obrat každý rok. Za 6-7 let jsme nainstalovali 1000 fotovoltaických elektráren. Čili jako byl to v podstatě jako zažívání úspěchu v 25, v 26 letech. Akorát to mělo prostě jednu vadu a to, že jsem té firmě jako dával strašně hodně a takhle jsem si to jako vůbec nepředstavoval. Neuměl jsem delegovat, neuměl jsem řídit, dělal jsem tam jako celou řadu chyb a ono to vyústilo v to, že ta firma mi to podnikání jako trochu znechutila. Takže jsem vlastně přemýšlel, co a jak, se svýma rodičema jsem se domluvil, že tu firmu jako velmi zmenším, že tam nechám to nejzajímavější, že z té firmy odejdu, vezmu si z toho nějaký peníze a půjdu zkusit prostě v tom životě něco jiného. V tu dobu, když jsi to udělal, tak už jsi věděl, co budeš dělat? Určitě. Vždycky mě táhly ty nemovitosti. Mm-hmm. Já jsem je vlastně od těch 20 let ty nemovitosti zažíval. Jo. Já jsem jezdil zaměřovat střechy, mm-hmm. viděl jsem ty rodinný domy, viděl jsem ty úspěchy těch podnikatelů. A díky tomu jsem jako dostal vztah k těm nemovitostem a vlastně tam ve mně zrála myšlenka, že jsem ty nemovitosti začal lehce studovat a vyplývalo mi z toho jednoduchá věc a to, že když vlastně se investuje do nemovitostí, tak by to mělo přinášet peníze a čas. Mm-hmm. To bylo něco, co jsem chtěl. Takže jsem začal přemýšlet o tom, že bych z té firmy odešel a začal se věnovat nemovitostem. Firma Solaris funguje doposud? Mm-hmm. A není ti líto, že jsi vystoupil z té firmy, když dnes se fotovoltaikám daří, je kolem toho obrovský boom, ceny energií rostou, takže to dává daleko větší smysl než kdykoliv předtím. Tak není ti líto, že teď jakoby nemůžeš jet na té vlně se Solarisem? Líto by mi to bylo, pokud bych v té firmě nebyl, ale já se snažím jako diverzifikovat ty rizika, nestát a nestavit biznis na jedné noze, takže já vlastně v té firmě Solaris už zase jsem, ale pouze jako investor. To znamená, že jsem tam přinesl peníze pro to, aby ta firma byla silnější, rychlejší, měla větší skladové zásoby, mohla si dovolit lepší zaměstnance, lepší marketing. A samozřejmě jsem tam přišel v okamžiku, kdy jsem cítil, že ten druhý boom zase nastane a on nastal. Takže v té fotovoltaice vlastně dneska pořád jsem, ale už tam nemám na starosti tu výkonnou exekutivu, už si tam jdu dát jednou za čtvrt roku kafíčko, podívat se do výsledovky a zeptat se, jak se tam všichni mají. Takže jsi prodal Solaris, to ti bylo 25 třeba? Jo, já jsem ho Luky neprodal, já jsem prostě jenom z té firmy jako odešel s nějakým kapitálem a řekl jsem rodiče, tady to je a kolegové a já prostě jdu vodu dál. Jasně, chápu. A teď jsi měl nějaký kapitál a řekl jsi, chci jít investovat do nemovitostí. Mm-hmm. A jaká byla ta první koupě třeba? Ale naprosto laicky
naprosto laicky uchopena. Já jsem vlastně vůbec nevěděl, co mám koupit, kde to mám koupit. Řekl jsem si, že si to jako musím vyzkoušet, protože já jsem prošel procesem toho, kdy jsem se lidí ptal, jako jsou ty nemovitosti dobrý nebo ne. Někteří mi říkali jako super, ale většina mi říkali prostě špatný, jsou předražený, nájemníci ti to vybydlí, nebude to fungovat, nemá to návratnost. Tak jsem trochu jako znejistil, říkám OK, budu to muset vyzkoušet. Zkusil jsem to na prvních 2-3 bytech. Osahal jsem si to, prošel jsem si celým rokem s tím nájemníkem, takže náběr nájemníka, podpis nájemní smlouvy, starání se o nájemníka, vyúčtování, kauce a tak dále. A vlastně jsem zjistil, že je to něco, co mi dává smysl, že ten Excel, který jsem si na začátku udělal, tak jsem ho udělal správně a že když se tomu budu jako věnovat naplno, tak jsem schopen vybudovat něco, co by mě mohlo živit a nesebere mi moc času. Udělal jsi třeba na začátku nějakou fakt špatnou investici, na které si prodělal peníze? Určitě. Já se jako prezentuju tak, že ty nemovitosti dokonale umím a myslím si, že ano, ale v té mý desetiletý cestě jako byla spousta kotrmelců, fuck-upů a jako špatných nákupů, kde jsem prostě řekl dobrý, tak teď po půl roce, po roce jsem zjistil, že tohle byla chyba, tak jsem tu nemovitost vzal a prodal jsem třeba se ztrátou nebo s nulou, jo. A vlastně těma chybama, který jsem si dokázal dobře zanalyzovat, jsem vlastně jako začal stoupat a růst a dařilo se mi líp a líp. Ale jednoznačně ty chyby tam byly. Mm-hmm. Každopádně, a tak se to říká, ne? Chybama se člověk nejlíp učí. Zcela jistě. Dříve jsi na to byl sám, než jsi vybudoval ten tým. Kolik teďka tvůj tým čítá spolupracovníků, partnerů? Ne, ty nemáš zaměstnance, ty máš business partnery. Jo. Možná to diváky a posluchače překvapí, ale vlastně o portfolio dneska 140 bytů se stará jeden člověk na full time. Víc lidí k tomu nepotřebuju. Ten člověk je schopen udělat od A do Z v těch nemovitostech. A je to můj správce, s kterým já mám vlastně nastavenou spolupráci, takže si jednou za měsíc spolu dáme prostě kafe, já se podívám, jak to běží, promluvíme se o nějakých jako zásadních strategických věcí, kde udělat rozsáhlejší rekonstrukci, kdo je problematický, naopak co se daří a tak dále. A to je jako veškerý můj vstup dneska do svých vlastních nemovitostí. Takže skutečně už to jako dneska můžu opravdu nazvat pasivním příjmem. A co se týče dalšího týmu, tak to jsou zase jako jednotky lidí, kteří se dneska starají o to, když já nemovitost vezmu, koupím, vyjednám, podepíšu, tak vlastně rekonstrukce, engineering, projektovka, stavba a vlastně obsazení a zajetí vlastně do těch správných kolejí. Takže máš jednoho člověka, který se ti stará o ty nemovitosti, jo. To je neuvěřitelný za mě, 140 nemovitostí. Myslíš si, že máš ještě kapacitu se starat o více nemovitostí? Já asi na to odpovím úplně jednoduše. Myslím si, že člověk, pokud v tom má systém, který je odladěný, tak je schopen zvládnout kolem 200 bytových jednotek. A pak máš v tom týmu koho dál? Nebo kolik celkově máš v týmu lidí? Já bych to vlastně jako rozdělil na několik věcí. Správa mých nemovitostí, pak vlastně jako celá stavba, ten engineering a to vlastně, že koupíme rozbouranou nemovitost a za rok nebo za dva z ní potřebujeme udělat jako pěknou nemovitost, kam nastěhujeme slušní lidi. To se dneska se stará na full time jeden až dva lidi, plus jako tam prostupuje dolů hierarchie tu typu, že tam prostě máme jako subdodavatele, který prostě na těch stavbách využíváme a samozřejmě mám nějaký tým kolem sebe, který se prostě stará o ten brand Libor Váka a potažmo o to vzdělání, o ty konference, o ty klienty, tak aby to prostě jelo na drátkách. A Libor za mě získal velmi slušné know-how a rozhodl se i předávat dál právě tím, že děláš ty konzultace a přednášky. Proč? No je to jednoduchý, Lukáš. Já jsem vlastně po 7 letech zjistil, že mě ty nemovitosti vlastně vůbec nebaví. To nejkrásnější pro mě na těch nemovitostech je ten počáteční adrenalin, to najít, vyjednat, dobře spočítat, uzavřít a koupit. To je něco, co mě jako obrovsky naplňuje. Ale to, co je potom dál, už mi jako úplně nevoní a vlastně nejsem na to dobrý. Já dneska cítím v svou největší přidanou hodnotu právě tu nemovitost najít, objevit tam ten potenciál a dobře ji koupit. A to je něco, čemu se neustále věnuju a nechci to pustit z ruky. Čili to je něco, co nedeleguju. A zbytek
tak tam jsou prostě kolegové, kteří jsou v tom výrazně lepší než já. A vlastně po těch 7 letech, kdy jsem všechno dělal já sám, nákup, rekonstrukce, obhospodaření těch nemovitostí, nájemníky, tak vlastně už jsem jako za prvý, ne že bych nemohl, ale už jsem cítil, že celá ta operativa mě hrozně jako zasekává časově. Takže jsem se rozhodl vzít vlastně správce, kterýmu jsem to celý předal. A já jsem si uvolnil ruce do toho znovu růst v těch nemovitostech. Dostal jsem chuť a zároveň jsem začal koketovat s tím, že bych to know-how dokázal předávat. Protože já si teda nemyslím na rozdíl od ostatních, že ten trh je jako velmi malej a že si tady budu konkurenci. Protože dneska, když se podíváš na S-Reality, tak se standardně prodává bytů, rodinných domů a činžovních domů asi 100 000 nemovitostí. A já z tohohle čísla jako mám obrovský respekt a nemyslím si, že vlastně když vzdělávám, tak jako vychovávám svoji konkurenci. Takže z tohohle úhlu pohledu jsem se vlastně toho nebál a začal jsem tam po těch 7 letech v nemovitostech cítit takovou prázdnotu, protože jsem vlastně všechno dělal já sám, neměl jsem kolem sebe parťáky, protože jsem je nepotřeboval mít a potřeboval jsem najednou jako k tomu životu ty lidi. A tohle bylo jako něco, co mi dávalo smysl, protože za prvý si ty klienty vybírám, koukáme na to, jak mají nastavenou hlavu, líbí se mi s nima prožívat ten úspěch, jít tu cestu a říkat jim vlastně tohle nedoporučuju, tohle doporučuju, tady vidím zásadní chybu, naopak tady utíká obrovská příležitost. Takže to je něco, co mi dává smysl. Takže jsem například podnikatel, který viděl nějaký a kapitál a rozhodnu se, že chci investovat do nemovitostí a přihlásím se k tobě, abych si ušetřil tu práci a ty klopítnutí, který jsi udělal případně ty a přijdu za tebou na nějaký pohovor a jestli mě jakoby vezmeš do té party a pak mě začneš vzdělávat a pomůžeš mi. Přesně tak. Není to o tom, že my za tebe uděláme tu černou práci, čili vytipování, vyhledání, tu akvizici. My uděláme právě to vzdělání a předání vlastně toho know-how s tím, že vlastně každého klienta pak vezmeme a jdeme s ním individuální cestu. A představ si to, jako bychom tě drželi za ruku. A já v té cestě nedělám nic jiného, než monetizuju své vlastní chyby. Já tomu klientovi řeknu, já za to chci nějaký peníze a za ty peníze očekávej to, že tě do toho cíle dostanu rychle, bezpečně, efektivně a především bez chyb, který jsem udělal já. Mm-hmm. A teď je úplně jedno, jestli to je chyba taková, že jsem tu nemovitost špatně odhadl a koupil jsem ji špatně, anebo jestli to je ta chyba, že jsem nevzal nějakou příležitost na tom trhu, anebo to, že jsem jako nerostl dostatečně rychle, protože jsem se bál. A zároveň říkáš na svých seminářích, že se nesmí kupovat do toho nákupu vnášet vůbec emoce. A stalo se ti někdy, že jsi do toho ty emoce vnášel, nebo jsi to fakt uměl oddělit a přijdeš prostě na ten byt, vidíš ho a sice ten balkon je krásný, ale řekneš si, vůbec to pro mě nic neznamená. To tě nijak neovlivňují ty emoce v tom? Já mám pozitivní emoce z toho, když mi vycházejí čísla. A ne to, že se mi ta nemovitost líbí, protože aby se mi ta nemovitost líbila, tak je to pro mě otázka měsíce, dvou a rekonstrukce. A to vlastně jako dneska umí téměř každý. Tam není žádná přidaná hodnota. Ale se mnou jako lomcujou a dávají mi tu energii a to flow, ty dobrý čísla, který vlastně jako dneska umí udělat málo kdo. Jo. Takže já dneska na nemovitost nekoukám očima, já dneska na ní koukám kalkulačkou. Takže ty to bereš čistě ekonomicky, spočítáš si prostě výnosnost té nemovitosti a přes čísla zjistíš, že její potenciál vůbec tam neřešíš emoce. Ono to v dnešní době už ani nejde jinak, jo? Protože je tady jako nějaký konsenzus toho, že ty nemovitosti jsou velmi vysokocenově, do toho máme relativně vysoký úrokový sazby a v okamžiku, kdy jdeš a na tom trhu začneš nakupovat subjektivně, pocitem, líbí, nelíbí, tak nemůžeš uspět. Pokud teda nemáš v kapse hotovosti 50 milionů, je ti to jako tak nějak bůřt. Když bych ti tady teďka dal tablet, otevřel S-Reality a řekl ti, ukaž mi nemovitost v Olomouci a okolí, tak dokážeš mi ji najít, kterou mám koupit? Ne, nedokážu. Musí tam být určitý proces a systém, který mám v hlavě. A já se vlastně na těch S-realitách nedívám na to, jak ta nemovitost vypadá, kolik stojí, jestli je v centru nebo na periferii.
jestli to je malý byt, velký byt, po rekonstrukci, před rekonstrukcí. Já se tam dívám úplně na jiné věci. Jak dlouho se prodává, co tam je za realitku, jestli se ty realitky vystřídaly, jaký je tam cenový vývoj. A hledám tam vlastně jako indicie pro mě investora, který mi říkají, tady se vůbec nesnáš, protože tady prostě o to bude velký zájem a nemůžeš tam z logiky věci nakupovat pod cenou. A naopak tady mám vytipované nemovitosti, který mi velký zájem, teda, nebo který mi velký smysl dávají, protože tam cítím to, že se tam vůbec jako nestřetne poptávka, nabídka a ta nemovitost je neprodejná. Mm-hmm. A taky z tvých přednášek vím, že některé věci děláš trochu archaickým způsobem. Nepřemýšlel jsi nad tím to automatizovat? Právě tady to, jako kdy si zakládáš ty inzeráty a... Jo. Lukáš naráží na to, že já mám takovou jako svoji strategii levného nákupu. A la Shannon, mý klienti znají a lidi, kteří chodí na workshopy, to znají. Já za první mám rád věci, na které si můžu šáhnout, takže já si tam napíšu poznámky, fotografická paměť a prostě přes ten Excel a odkazy mi to úplně jako nefunguje v té hlavě. A zároveň je to systém vlastně vytváření nějaký svojí vlastní databáze, s kterou já pak v rámci pozorování prodeje toho inzerátu pracuju dál a právě skrze to jako vytipovávám, co mi dává smysl a kam bych se měl jít podívat. A měl jsi třeba někdy teda klienta, toho tvého učně, pokud ho tak můžu nazvat, který si to ale automatizoval, protože mu nevyhovuje tento... Určitě. Jo, to je jako to B, co já říkám, to je nějaká moje cesta, jestli si chcete to automatizovat, dělejte to přes PDF, Excel, elektronické odkazy, jak vám to bude vyhovovat. Hmm. Jak vnímáš současnou situaci na trhu s nemovitostmi? Máš těch klientů teď méně a těch, co se k tobě chodí vzdělávat? Protože přece jenom jakoby, je obecně známo, že ten trh s těmi nemovitostmi teď je takový zamrzlej trošku. Hmm. A v rámci toho nakupování, tak jak to vnímáš ty? Je teď dobrá doba na to řešit investiční nemovitost? Mm-hmm. Ten cyklus toho nemovitostního trhu vlastně vůbec nemá vliv na mý klienty a vzdělávání, protože za mnou chodí lidi, kteří mají tu hlavu otevřenou a já jim vlastně jako velmi jednoduše vysvětlím, že se časování trhu moc nevyplácí nemovitostního. Takže úplně jedno, kdy začneme. A naopak jim vysvětlím, že je velká chyba čekat třeba do roku 24-25 a spekulovat na to, že ty nemovitosti spadnou dolů. Protože když jim spočítám ty peníze za tu ušlou příležitost, když nekoupí v roce 23 a ušlej nájem a daňový přiznání a možnost dalšího růstu už třeba v roce 24-25, tak je to strašně extrémně drahý rozhodnutí, že do té nemovitosti investovat nebudu. A tohle oni mají jako v hlavě od samého začátku srovnaný. A proto vlastně to vůbec nemá vliv na mý klienty, jestli přijde hodně nebo málo, protože tohle neřešíme. A pokud bych se na to měl podívat optikou toho nemovitostního trhu, tak já jako si to představuju tak, že ten trh zakopl a on neví, jestli má spadnout dopředu nebo dozadu a tak jako balancuje a neví. A můžeme tenhle ten moment a možná nazvat jako nějakou lehkou krizí, protože každá krize má v sobě obrovské příležitosti. Čili my jsme byli svědky, že posledních 5, 6, 7 let ty nemovitosti jenom rostly. V zásadě se prodalo na tom trhu to, co se objevilo. Ta kvalita těch nemovitostí nebyla potřeba nějak velká, ale i vlastně prezentace té nemovitosti. A to se teď jako zásadně a hrubě mění. A tu příležitost já vlastně spatřuju v tom, že lidi, kteří dneska umí chodit v nemovitostech, tak zažívají žně. A ty lidi, kteří v těch nemovitostech vlastně neumí chodit a nechápou to správně, tak vlastně jako stojí na místě, přešlapou a říkají, že ten trh jako zamrzl a že nemají práci a že se nic neprodává. Ale já mám kolem sebe lidí, ve většině případů makléře, kteří mi prostě říkají, že v životě neměli víc práce než teď. A já mám hrozně rád jedno přísloví a to, že nejlepší mají sezonu pořád. Hmm. Protože ty makléři nedělali nic jiného, že budovali interní sítě, budovali si reference, budovali si vlastně všechno to
aby když přijde nějaký klopítnutí, tak aby mohli fungovat. A v okamžiku, kdy to klopítnutí přijde, jakože přišlo, tak oni mají tu obrovskou přidanou hodnotu a ty konkurenci strašně pak utíkají. Takže pro tebe je teď ta skvělá příležitost. Jednoznačně. Byť nejsem jako realitní makléř, ale na ten trh vstupuji jako spekulant nebo investor, čili spekulant koupím a prodám a investor je koupím a držím, tak velmi, velmi pěkná doba. Nenapadlo tě někdy si založit vlastní realitní kancelář? Často kupuješ, prodáváš? K tomu, abych nakupoval a prodával, já vlastně realitní kancelář nepotřebuju, protože to je prostě jako ansábl plný byrokracie, procesů, je to prostě jako standardní firma. A řekl bych, že těch realitních kanceláří je tady na tom trhu hodně, že jako velmi těžký se prosadit a přinést jako nějakou inovaci, nějaký know-how. A myslím si, že dneska uspěje realitní kancelář, která má obrovský brand, nebo tam jsou jako osobnosti, které na tom realitním trhu jsou vys, jako SMS Finance, prostě založili realitku. To je něco, co mi dává smysl. A vlastně jako před sebou máte úspěch. Ale v okamžiku, kdy dneska někdo jde a otevře na zelený louce no-name realitku, tak to jako s velký pravděpodobností nezafunguje. Takže přemýšlím nad tím, ale asi není ta správná doba a ani se mi jako moc nechce. Takže ale napadlo tě to, tak určitě. Možná nám budeš tvořit konkurenci. Takže stop, končíme? Ještě, když se vrátím a v klidu se napí, když se vrátím a k tomu a klientovi, který se za tebou přijde učit, jak rychle z něho uděláš, nebo za jakou dobu z něho uděláš toho jako investora, který je dobrý, který je schopný se v tom vyznat? Já ti to ukážu na dvou případech. Když za mnou přijde klient číslo 1, má dobrou hlavu, tak mu stačí s námi rok. On za ten rok pozná vlastně všechno a my se o to snažíme z těch našich klientů vychovat úspěšní samostatní investory, který od nás už nepotřebují moc pomoc, protože nás leckdy přerostou a jsou lepší než my. A pak za mnou přijde klient, který tu hlavu má trochu méně otevřenou a ten proces toho učení je jako delší. Musíme se mu víc věnovat. A já dneska mám nejstarší klienty 5 let a i po 5 letech jako s těma klientama máme práci. Jo. Takže záleží zase na osobnosti a je úplně jedno, jestli jdeš investovat do nemovitostí, nebo jestli děláš finanční poradenství, nebo jestli si otevřeš autoservis. Záleží na tom, jak se vzděláváš, jak tu situaci vnímáš, jak se snažíš, kolik energie do toho dáváš a vlastně jak chceš. Kolik to toho klienta stojí ten rok? To vzdělání u tebe? U mě se neplatí rok, u mě se platí jeden vstupní poplatek, za který ten klient dostane plný servis. Ten plný servis není nijak časově omezený, takže my mu nepočítáme hodiny, my mu nepočítáme roky, jak dlouho s ním spolupracujeme. My tam naopak počítáme to, že toho klienta chceme vychovat jako realitního investora a chceme s ním v budoucnu spolupracovat. Takže značka ideál je, když klient začne nakupovat, umí to, vydělává tím peníze, začnou ho živit nemovitosti a on po 2-3 letech s námi navazuje zase to propojení obráceně, kdy za námi chodí a říká, hele, tady ke mně přišel zajímavý projekt, pojďme se spojit a pojďme do toho společně. Jo. To je obrovský benefit této komunity. A co se týče té ceny, tak je to dneska kolem 100 000 korun. Je ten vstupní poplatek za to, aby se vlastně stal klientem a já a můj tým jsme se mu věnovali a celý ho to naučili. A to je všechno, co ti zaplatí jeden vstupní poplatek? Je to levný, že? Mi to připadne strašně málo, protože on to může ušetřit hned na prvním nákupu třeba nemovitosti. Jako mám zajímavou zpětnou vazbu, že když lidi slyší to číslo, tak jsem jako protočí panenky a řeknou si, jestli jsem normální. Ale vlastně jako po půl roce ty klienti mluví tak, jak mluvíš ty a to, že ta návratnost je vlastně jako okamžitě při prvním obchodu, protože my lidi naučíme nakupovat pod cenou. Ty nemovitosti mají krásnou věc. Stačí jeden dobrý nákup pod cenou a tam se jako vydělávají 100 000, minimálně 100 000, nebo se šetří. Jo. Čili my tam, ta návratnost je hned a ty přidané hodnoty, kterou tam dáváme, je velké množství, počínaje daněm a financováním, předáváním kontaktů, aby to mělo tah na branku, aby se to nakupovalo pod cenou. Ta služba je komplexní, ty připravíš třeba i toho klienta, jak vyjednávat na konkrétní nemovitosti? Jo. Představ si to, Luky, jako mě
a můj tým, jo. Ono to dneska už není Oliborovi Vákovi, protože mě se může cokoliv stát, může mi dojít energie, může mě srazit auto, můžu být nemocný. A já vlastně mám nůž na krku, protože já každému klientovi říkám, podívej se, pokud se ti to nebude líbit, pokud ti to nebude připadat korektní, pokud tě nedostaneme do toho cíle, pokud si budeš myslet, že jsme hlupáci, tak my ti okamžitě vrátíme všechny peníze, které si nám zaplatil, čili ten jednorázový poplatek. A na nás to vlastně jako vyvíjí tlak. To... Stalo se to někdy? Stalo, za chvilku na to odpovím. Mm-hmm. Na nás to vlastně vyvíjí tlak se snažit a toho klienta do toho cíle dostat. Mm-hmm. A proto to dneska už je jako velmi dobře namazaný stroj, protože já to dělám 5 let to poradenství a za 5 let jsem tam poznal jako pár špičkových investorů, který jsem za prvý vychoval, nebo pomohl jsem je vychovat, za druhý mají skvělou hlavu a já jsem je oslovil a oni jsou dneska mými klienty, jsou samozřejmě investory, ale zároveň jsou i konzultanty a postavili se bok po boku vedle mě. Takže ten klient už dneska dostává tu zajímavou věc, že za prvý to není názor jenom mě, ale je to názor mě a konzultanta. A lec, kdy se s tím konzultantem přeme, a to je na tomto krásný, že ten klient si poslechne hlas nebo hlasy dvou odborníků a pak se rozhodne sám. A další věc je, že to jsou prostě lidi, kteří mají za sebou nákupy desítek nemovitostí, bytových jednotek, činžovních domů, developmentu, prostě všeho, mají skvělou historii, mají obrovský tah na branku a vlastně ten klient pak dostává jako naprostej full service těch informací a vědomostí. Děje se i to, že třeba ten tvůj klient přijde za tebou s konkrétní nemovitostí, že už si vybral, už si udělal ty všechny věci, které jsi mu poradil a je před tím krokem a zeptá se tě? Jo. Ale mám to koupit, jo. Co si o tom myslíš? Poradíš mu takhle? Jo. My jsme utekli, nebo já jsem utekl jedný otázce. Jestli zvrátil ty prachy. My dneska máme stovky klientů a peníze jsem vracel tak 7x. Takže tam máme jako velmi nízkou odpadovost nebo neefektivitu. Nezneužívají to ty lidi, jako že si řeknou, jako vším už jsem si prošel, protože známe jako české občany, jak dokážou někdy jako s věcma vyčurat. A řeknu si, ale nejsem s tím spokojený, Libore, vrať mi peníze. A to víš, že když jsem tuhle službu nastavoval, tak jsem si na začátku řekl, že vlastně se mnou může někdo s prominutím vychcat. Ale pro mě je mnohem důležitější to další obrovské množství těch klientů, který prostě to berou korektně a seriózně. Já totiž, Lukáši, potřebuju, aby za mnou ty lidi přišli s otevřenou makovicí. To znamená, aby se jako nekladly otázky, jako je ten Libor fake a dostane mě tam a nebo jsou to podvodníci, a nebo mají ty vědomosti, a nebo ono je to prostě nějaký divný. Já říkám, zapomeňte na to, pojďme se soustředit na vaši hlavu, na váš růst, na ty informace, které předáme. A máte ode mě ten biankošek toho, že cokoliv se vám tam nebude líbit, řeknete stop, já vám vrátím peníze a maximálně prostě přijdete o nějaký hodiny nebo nějaký 2 den, kdy my se prostě vidíme. Tak. Férový přístup, to je fajn. A já jsem byl na jednom tvým úvodním workshopu, kde předpokládám, jako dáváš takovou ochutnávku. Tam bylo asi 250 lidí a ty jsi mi říkal, že to děláš, myslím, jednou měsíčně. A jak jsi tam ty lidi dostal? 250 lidí je strašně moc. Jak jsem je tam dostal? Dostal jsem je tam úplně jednoduše. A to, že 17 let podnikám, dávám do toho svůj obličej, své jméno. V životě jsem nikoho nepodvedl, nikdy jsem nic neukradl a vlastně se snažím k tomu přistupovat jako s otevřeným srdcem a upřímně. Opravdu v životě nikdy si nic neukradl? Ne. Ty mě si zatlačit někam do kouta? Libore, nikdy nic. Ani žvíkačky někde. Ne. Ty jsi to nikdy nevyzkoušel. Ne. Ale líbí se mi taky šedivý Porsche tady v kupe. Jsem o něm přemýšlel. Zkuste někdy. Tak mám, já se mám teďka skvělý nápad. My se snažíme klienty dostat za hranici komfortní zóny. Tady dole obchod a ty něco ukradneš. Pak to zajdem vrátit, ale zkusíš to. Výborný. Ale možná by se ti to, radši ne, možná by se ti to začalo líbit a ten fairway Libor by pak odešel. Takže vlastně 17 let nedělám nic jiného, než říkám, já jsem tady na tom trhu, snažím se podnikat jako korektně. Lec, kdy se mi jako něco nepovede, ale tak prostě přijdu, řeknu, soráč, nepovedlo se mi to, jdu to napravit.
a posledních 10 let jsem v nemovitostech a posledních 5 let nedělám nic jiného, než že jako lidem vysvětluju vzdělávání, know-how, typy. A samozřejmě už to začíná mít sílu v tom, že ty lidi se doporučujou, sledují mě, koukají na YouTubeový videa, vidí ty moje výsledky, protože si to dohledali na katastru nemovitosti, je to všechno veřejný, moje čísla, firmy. A vlastně jako jsem autentický a jako nic neskrývám a všechno si dneska lidi můžou ověřit. A to je asi jako ten důvod, proč ty lidi bavím, protože tady prostě jako žijeme s nějakou premisou toho, že když je někdo úspěšný, tak se jako musí schovat a neukazovat to. Jo. Tak já si myslím, že je to špatně. Kde to promuješ, nebo ty to dáš jakoby ten termín na sociální sítě? Hmm. Musíš to třeba zasponzorovat, nebo... Jo. Samozřejmě to moje jméno, ten můj obličej je marketing. Takže se může stát, že občas někdo může vidět moji sponzorovanou reklamu, ale je to jenom z toho důvodu, že já marketingovka vlastně jako si saháme a zkoušíme, co vlastně ten trh chce, co nám funguje. Ale dneska jako 90% lidí za mnou chodí naprosto jako z organiky toho, že na YouTube prostě mám 10-15 videí se svýma klientama, kde ukazuju cestu, ne sám na sobě, to už všichni znají, ale na těch mých klientech. Mm-hmm. Jo. Něco dám na Instagram, něco dám na LinkedIn, něco dám na Facebook. Jak využíváš sociální sítě? Pomáhají ti v podnikání? Jednoznačně mi pomáhají. Musím teda říct, jako, že ty sociální sítě jako nedělám nikterak dlouho. Instagram jsem si v podstatě jako založil před rokem. A byl... Dneska to vnímám třeba jako jednu z mých velkých chyb, že za mnou někdo před 5 lety nepřišel a řekl mi ty pitomče, ty sociální sítě budou hrát tak velký prim, že vlastně jako placená reklama na Google bude úplně o ničem, protože ty lidi chtějí prostě jako ten real life, chtějí toho Libora, chtějí sdílení toho té tvý životní cesty. To mi strašně dlouho trvalo, než jsem si uvědomil. Hmm. Kolik máš teď followerů na Instagramu? 2,5 tisíce. Mm-hmm. A věnuješ tomu hodně času? Seš aktivní? Mm-hmm. V tom postuješ? No, moc ne. Mám v tom jako velký potenciál. Nutno říct, že teď už se jako na to s profíkama začínáme dívat a přemýšlíme nad konceptem, jak vlastně skrz ty sociální sítě toho Libora ještě jako víc ukázat, aby to bylo zase autentický, nenucený, bez placených reklam, aby jsme tam ukazovali typy a to know-how, tak pomalu začínáme vystrkovat růžky a začíná být taky aktivnější. Mm-hmm. Ještě se vrátím k tvýmu nakupování nemovitostí. A jaký největší projekt si realizoval? Mm-hmm. Já mám teď vlastně největší projekt. Jsou to sice 2 domy, ale já to dneska jako mám jeden projekt, čili 2 činžovní domy, 40 bytů, investice řádově asi 70 milionů korun. Mm-hmm. V jakým to je stavu? Ve stavu stavební povolení projekce a stavařina. Takže to se bude vystavovat? Nebo ne, je to... ne, ne, rekonstruuje se. Rekonstruuje, jo. Mm-hmm. A... Jaký nejmenší? Garzonka na začátku. V Kadani. Jedna jednička v Kadani. A ty se soustředíš vyloženě na ten region tvůj? Nebo už jdeš jakoby víc po celé republice? Já se bydlím v Ústeckém kraji v Kadani. Mm-hmm. V Kadani mám jako jedno takové hnízdo nemovitostí. Ale dneska většinu nemovitostí mám v Karlovarském kraji. A vlastně vůbec nevím proč, jako mě se tam daří. Já tam umím dobře vyjednávat, umím tam dobře rozkrývat potenciál těch nemovitostí. A kdybych to měl koupit v Plzeňském kraji, tak to koupím tam. Ale prostě zatím to kupuju v Karlovarském. Není pro tebe vlastně nevýhoda v tom, že už tě ty lidi tam přece musí znát a ty přijdeš za nějakým klientem kupovat nemovitost a oni už přece ví, že to je ten spekulant, ten realitní investor, nebo za sebe posíláš nějakýho jako zvěda, který přijde, starý pán o berličce s paní, chcem to koupit, nemáme kde bydlet. Děje se to i to. Takže, přátelé, nikdy nevíte, jestli ten váš byt kupuje Libor Váka nebo ne. Dejte si na to pozor. Víte to přesně, protože já dneska byty už vůbec nekupuju. Aha. Já se specializuju na činžovní domy a v rámci vyjednávání se té strategie říká volavka. Takže skutečně já pracuji s kolegou, který ho na ty stavby posílám nebo na ty domy a on mi tam zjišťuje nějaký základní informace, který potřebuji vidět před vyjednáváním, čili nezačínám od nuly. Je to vyjednávání efektivnější, rychlejší, úspěšnější. A
taky se mi stává, že jsem někam přijel a ty lidi mě znali a věděli, jako co bude čekat a to, že prostě budu jako tlačit na cenu, obecně jako na takový jako balíček toho vyjednávání, protože ono to není jenom o ceně, ono to může být o rozložení plateb, ono to může být o zástavách, o rekonstrukcí, o čemkoliv. A už se mi to taky vymstilo, ale ve většině případů musím říct, že je to pozitivní, protože mi dneska jako lidi volají tipy, co bych mohl koupit, nebo co by mohli koupit mý klienti. My to vlastně jako jednoduše strčíme do té struktury a těm typařům dáváme jako zajímavý provize. Takže dnes už to není jenom o realitách, ale ne, máš portfolio daleko širší. Přijde volavka na nemovitost, nabídne nějakou extrémně nízkou cenu a pak přijdeš ty a nabídneš třeba jako trošku vyšší cenu a oni si řeknou, tyjo, tak tam ten jediný zájemce nám nabízel tak strašně málo, tak vezmem tady tohleto. Tak velmi zjednodušeně ano. A dobře, nedá se tohleto teda brát nakonec jako tak rádeš. Že nakonec přece jenom možná něco ukradl. Ne, samozřejmě jasně, ten klient se může rozhodnout, jestli to prodá nebo ne. Že jo, je to nabídka, poptávka. Ta moje volavka tam pochopitelně jde navnímat cenu, ale celou řadu jako dalších jiných věcí. Jo, okno příležitosti, na čem to vyjednávání postavit, jakou mrkev tam použít. A je to hra, je to prostě biznis, do toho patří. Mám to rád jako tohle. Nebudu to pochopitelně dělat na garzonce s 80-letou paní, jo, protože je tam nějaký morální etický kodex, za který by mi to nedělalo radost, ale jestli proti mě jako stojí businessman, tak jo, mám to rád. Tak se popereš o tu určitě, nejlepší cenu. Určitě. A jak jsi naučil to vyjednávání, bylo to vyloženě o zkušenostech, nebo se někde vzděláváš? Jak se vůbec ty vzděláváš? Kdo pomáhá tobě? Asi jako nutno říct, že na to nějaký talent jsem vždycky měl, protože já vlastně v tom Solarisu jsem měl na starosti jako obchodní činu, obchodní stránku, můj teďka měl na starosti realizace, takže tam se potřeboval vzdělávat a my jsme uzavírali 30-40 elektráren měsíčně, což byly 100-tisícové zakázky po celé republice s koncovýma zákazníkama. Dělal jsem to několik let a nazbíráš tím jako spoustu zkušeností, co funguje, co nefunguje. Nutno říct, že když jsem začal kupovat své první nemovitosti, tak jsem rozhodně nevyjednával, neuměl jsem to. A já to dneska postavím do dvou rovin. První rovina je, že když někdo neumí vyjednávat anebo nechce vyjednávat, tak stejně ty nemovitosti jdou nakupovat pod cenou. Čili nákup nemovitosti za lepší cenu nerovná se umím špičkově vyjednávat. To vyjednávání je tam důležitý v tom, že když už jdu kupovat větší nemovitosti, tak já se domnívám, že to tam patří. A to vyjednávání vlastně dělá takovou tu třešinku na dortu, kdy si jako vlastně řeknu, když to koupím za například 1 000 000, tak jsem spokojený, ale když to koupím za 500 000, tak je týdenní party. Jo. A těch 500 000 prostě má za úkol udělat to vyjednávání. A to asi není týdenní party, ne? To je jenom tak jako obrazně řečeno. Obrazně řečeno, ano. Kali, Libor, nebo ne? Ne. Minimálně. Je to zase vlastně jako postavený tou hlavou. Já jsem dneska v pozici, že cítím obrovskou zodpovědnost vůči mým klientům. Já jim potřebuji dát energie, potřebuji dát si jako svěžího Libora. A vždycky jsem byl jako odmala velmi jako zodpovědný a přemýšlivý. A jako nedovolí mi to svědomí, abych se prostě někde vykalil a pak druhý den měl klienty. Mm-hmm. Takže spíš tak jako spontánně, Luky. Jako jo, včera mi dva, hele. To nikdo nečekal. Jeden, dva drinky a spát. Tak. Na slušno. A jaký je tvůj plán v tomto odvětví? A chceš budovat to portfolio, třeba řekl jsi, já nevím, chci mít jednou 500 nemovitostí. To necháváš tak plynout a nemáš já v tom jediný, plán? Já jediný, co vím, je, že vlastně jako nechci umřít jako člověk s největším počtem nemovitostí. Že to dělám, protože mě ta cesta baví. Já dneska už jako sahám teď právě jako do portfolia a třetinu portfolia prodávám, abych jako načerpal hotovost, protože chci jít jako do větších projektů. Já mám hroznou potřebu se naučit něco novýho. Prostě umím skvěle činžovní domy třeba do 50 milionů, ale neumím nemovitosti nad 100 milionů. Tak já už prostě jako cítím, že bych potřeboval překročit z toho okresního přeboru do toho kraje. A zase se podívat na jiný typy nemovitostí, logistiky, sklady, komerce, developing, nová výstavba. Protože za prvý to potřebuji předat svým klientům a protože mě to jako láká. Takže úplně jasný konkrétní plán, že bych se viděl za rok tamhle, že budu mít ne 150, ale 300 bytů, tak to jako vůbec nemám.
Co když tě to přestane bavit? Víme o tobě, dobře, že když tě to nebaví, tak z toho prostě vystoupíš. Mám takovou nějakou zvláštní uchylku, že prostě jakmile mi to v té hlavě pípne, tak to jsem schopen jako velmi rychle zavřít, ten biznis. A teď nemyslím jako svý závazky, jako který tam jsou z toho, jo, který k toho plynu, ale ten další rozvoj. Tak vlastně jako za ty tři roky, teda pardon, za ty tři roky, za těch 17 let, co podnikáme, já jsem vlastně jako prošel třema disciplínama, a to je obnovitelný zdroje, to je nemovitosti a to je vzdělávání. A myslím si, že všechny tři disciplíny jsem jako podařili na jedničku. Jo. Solaris mi prostě za 5 let udělal 600 milionů obrat, nemovitosti jsem za 10 let vybudoval 200 milionů z nuly a před 5 lety jsem začal s jedním klientem, dneska jich máme stovky, děláme skvělou komunitu, děláme pro ně večírky, děláme pro ně databáze, typujeme nemovitosti, předáváme know-how, dostávám skvělou zpětnou vazbu. Čili je fajn, že to funguje, ale dál, víš, třeba ta první firma, že funguje dál, jenom tě to už nebavilo, tak se začal věnovat někomu jinému, ale zabezpečil jsi ten chod toho. Mně se líbí na Liborovi, a že dělá to, co ho baví prostě, a to si myslím, že by měl takhle jako dělat každý. Jednoznačně tak jako vlastně taková ta nová generace těch lidí, 20 až 35 let, tak ona jako má obrovskou výhodu. Ona jako nikdy nezažila socialismus, komunismus a takový to ovlivnění té hlavy. A vlastně já na těch lidech vidím, jak mají obrovský drive a vlastně tohle jsou mý klienti. Jo. Strašně mě ty kluci a holky baví, že nemají keci, nemají výmluvy, zvednou zadek, jdou, žádný předsudky, jo, udělám, zařídím ještě dneska. Má to jako strhující tempo a já na to koukám s otevřenou pusou. Jak ty vnímáš dnešní mladou generaci? Baví tě pracovat spíš s mladšími lidmi? Nebo Jednoznačně. Jednoznačně baví pracovat s mladšíma. Je to jednodušší. Jo? Pro mě nejtěžší klient je prostě 45-tník, který za mnou přijde z korporátu. Myslel si, že sežral moudro, protože má na určitě 3 miliony a 20 let sloužil jako svýmu bohovi, který tam seděl nahoře v tom křesle. Mě těch lidí jako líto, jo? Protože oni, když přijdou, tak všechno velmi dobře znají, na všechno mají odpověď, nic se jako nedají, nic se nenechají naučit, ve všem je problém. A ještě jako další věc je, že snáší jako velmi špatně riziko. Jo? A tohle, jako když spojím, tak ty lidi jsou velmi málo ohebný a když se podívám dneska do té klientely, tak i vidím, že těchto lidí tam máme jako velmi malé množství a evidentně ty lidi já nepřitahuju. Já říkám s oblibou, že hlupák, ten největší hlupák, ten ví všechno. Ano. Vím o tobě, že jsi skoupil červený sporták kabriolet. Máš lásku k autům? Baví tě to? Až takhle mě propálíš, jo? Promiň. Tak jasně, že mě auto baví. Jsem kluk, můj taťka po revoluci začal podnikat, měl autobazar. Já jsem prostě vyrůstal mezi autama, jo? Nejsem jako teda úplně magor do aut. A já jsem si tohle červený, tenhle červený nesmysl pořídil jako z několika důvodů. Jedna věc je, že jsem si prostě řekl, ty jsi to dokázal. A máš právo si na to udělat radost, protože jsem o tom autě přemýšlel strašně dlouho. Je to drahý, nedává to smysl, spoustu lidí prudím, většina lidí řekne, jsem debil. Tak ono to nemá moc velkých přidaných hodnot, jo? Ale já jsem prostě chtěl. Takže jsem, tohle byl jeden důvod, druhý důvod je, že žijeme v takovém jako zvláštním světě těch sociálních sítí, kde je potřeba ukazovat nějakým způsobem úspěch. A někdo ten úspěch konzumuje tak, že mám spoustu klientů, někdo konzumuje úspěch, že ty nemovitosti mají velkou hodnotu, a někdo ten úspěch konzumuje tak, že prostě mě vidí v červeném placatém autě. Jo. A třetí věc je jako to řidičské nadšení, že mě to auto jako nesmírně baví, když ho prostě jednou za 14 dní vytáhnu a jdu jako na pokresky a zapadá sluníčko, otevřu si tu střechu, vezmu si kšiltovku a to bych jako přál každému, a to mě fakt baví. Je to jenom, přátelé, ať víte, 911 Porsche. A já jenom přemýšlím, Libor je hodně vysoký, tak když stáneš tu střechu, tak nedíváš se jakoby přes tu střechu jako nahoru? Nebo? Jestli znáte policejní akademii, takovou tu americkou verzi, jak tam byl ten high tower a on seděl na té zadní sedačce a hlavu měl nad tím předním oknem a sklem. Tak oni si to takhle udělali v Porsche, že vybrali tu přední sedačku a ty sedíš na té zadní.
Často se mě lidi ptají, proč Poršáka, a já na to odpovídám vlastně jako úplně jednoduše. Za prvý, já se do jiného placatého auta nevejdu. To Porsche je strašně velký, já mám jako 5 cm nad hlavou. A druhá věc je, že jsem vždycky Poršáky měl jako rád, jo. A třetí věc je, že jsem se snažil to auto kupovat tak, aby, nechci říct, bylo investiční, ale aby to mělo hlavu a patu, takže jako limitovaná edice, aut, kterých se vyrábí nejmíň, barva, historie, odkaz na historii, černá plátěná střecha. A když bych to auto třeba 20 let nechal, nerozbil ho a budu o něj pečovat, tak by to ve finále jako nemuselo být vyhození peněz. Takže jsi to koupil na dlouhé období s tím, určitě, že jednou to zhodnotíš, určitě. Takže vlastně to není až tak špatná investice. Jo. Pojďme si to trochu obhájit. Přesně tak. A bojoval jsi trochu s tím, a co řeknou a lidi v tvým okolí a co tomu obecně řeknou lidi? Ne, já jsem tady na tom Magor, Luky. Já nad tímhle vůbec nepřemýšlím. Já nevím, čím to je, jestli výchovou nebo knížkama, co jsem přečet, nebo co jsem zažil. Já jsem si nikdy neřekl, co ty lidi o tom řeknou. Mně to je prostě jedno. Tak ať si o tom řeknou, co chtějí, to je jako jejich problém v jejich hlavě. Ale já zatím volantem se směju a mě je jako fajn. Jo, jo, to je fajn, to je super. To bych si přál takhle mít. Pracuju na tom, ale občas nad tím jako přemýšlím vždycky. A co děláš mimo práci, mimo podnikání? Řekl jste, že co jsi přečetl, tak čteš hodně? Jo, hodně čtu, mám to rád. Hodně tím jako odpočívám. Čteš asi fyzické knížky? Fyzický, jo. Potřebuju to prostě se mít a cítit tu vůni. iPady nebo audiotéky. Ne. Tak celý den koukáš do telefonu a do počítače a mě už jako ty oči bolí, už prostě mi bude 37. Už to začínám cítit. Jak pracuješ, abys měl prostě jako tu energii, abys byl v pohodě, potkáváš se spoustou lidí, děláš ty přednášky? Hele, první, co jsem si zakázal, multitasking, dělat několik věcí najednou. Mě to strašně jako vyčerpává, cítím to na sobě, takže jako netelefonu a nepíšu e-mail, prostě se zavřu a soustředím se na jednu věc, to mi velmi pomáhá. A musím jako velmi odpočívat, protože já vlastně nepředávám jenom know-how, já předávám i energii. Já jsem dneska z 50% motivátor pro ty lidi. Takže já potřebuji být fresh. Ono to sebou nese ale jako nějakou disciplínu. Jo? To znamená, jak jsme se bavili o tom kalení, já se prostě nemůžu vykalit předtím, než mám prostě jako klienty, protože to ze mě ucítí a byl bych jako neprofesionální. A nepatří to do toho. A velmi často vlastně jako čtu, protože ta knížka mi pomáhá vypnout hlavu. Jo? Takže marketing a asistentka a klient a tahle investice a tohle vyjednávání, tak to mi skáče v té hlavě a když čtu, tak to jako vypínám. Další věc je, že já jsem se to jako dneska naučil chybama, ale taky knížkama a tím, že jako se vzdělávám a studuju, byť to třeba není vysoká škola. Standardně jako sport mi hodně pomáhá. Jakýkoliv. Co děláš za sporty? Dělal vlastně tu cyklistiku, dělal jsem vrcholově cyklistiku, dneska na kole jezdím úplně minimálně, ale když jdu dělat sport, tak chci, aby mě jako bavil, aby mě naplňoval, takže zajdu si zaběhat, zacvičím si, udělám kolo, zajdu nebo jdu na běžky. Jaký je počasí, jak to cítím, jak mám čas, kde jsem. Ty jsi mi u večeře říkal, že lezeš do nějakého stanu. Jsem to slyšel poprvé úplně. Co to prosím tě? Mám trochu jako úchylku v tak jako hackování lidského těla. Jo. Jako, ono to vychází z toho, že když jsi profesionální sportovec a já byl na sportovním gymplu, tak tě učí jako fyziologii lidského těla. A ty začneš chápat souvislosti toho, co to tělo potřebuje. A mě to vždycky bavilo, fascinovalo mě to lidské tělo. A já jsem si nedávno pořídil, protože ono to má konotaci v tom, že mě operovali před 2 lety páteř a mám tam jako komplikace v nějak poškození nervu a je to jako jaký nepříjemný, nevydržím dlouho sedět, stát a tak dále. A moc se mi to nezlepšuje a někdo mi doporučil takzvanou hyperbarickou komoru. To si, přátelé, posluchači, diváci, představte tak, že si pořídíte domů stan, který nejde propíchnout, proříznout, má 3 silné stěny. Vy si do něho vlezete a začnete dýchat jako téměř 100% kyslík, když to zjednoduším, a je tam tlak. A ten tlak vlastně za příčiní to, že se ta molekula toho kyslíku zmenší, takže ten kyslík se dostane do všech periferií lidského těla, především k nervům, svalům, mozku, kloubům.
A druhá věc je, jak se ten kyslík zmenší, tak vy ho jste schopni nadýchat mnohem víc. Je to, říkají tomu, že to je jako zdravotnictví 21. století, protože to má jako za prvý skvělou prevenci a když už ta prevence je pozdě, tak to má jako skvělou léčbu na mozek, nervy, svaly a obecně jako civilizační choroby a krom toho to dokonale jako regeneruje tělo. Jo. Já jsem k tomu přistupoval hodně skepticky, tam známýho, který ty hyperbarické komory sem dováží. A on mi vždycky vyprávěl, že do toho chodí olympionici, pozranění, sportovci. Mm-hmm. A že ty výsledky jsou jako neuvěřitelný. Říkám, dobrý, tak mi to prostě pronajmi, půjč mi to. Což on tuhle službu dělá. A já jsem to měl 3 měsíce doma pronajatý. A prostě jsem řekl, že už to v životě nevrátím. Mm. A že je to jako něco, co ještě dneska nechápu, jak to může tak dobře fungovat. Jako. Takže mám si to představit jako nějaký stan, mm-hmm. a do kterého si vlezeš, lehneš si tam. Tak. A máš na sebe nějaký hadičky, nebo to jenom proudí ten kyslík do je toho? Je to stán, já se zavřu zipem, ten stán se vlastně jako natlakuje, mm-hmm. pustí se do toho kyslík, máš v nose nebo takový brejličky nebo masku na obličej, záleží, co mm-hmm. ti vyhovuje víc. Ležíš tam, mm-hmm. vyřídíš si telefony, počteš si mm-hmm. a za 3/4 hodiny vylezeš. Nebo pardon, za je to legální? Je to legální? Dneska, když se ti stane nějaké zranění a jdeš třeba pak rehabilitovat, tak, tak jsou nemocnice, které ty hyperbarické komory mají. Akorát problém je ten, že se na ně čeká půl roku. Když se do ní dostaneš a můžeš mít třeba jenom 4-5 kůr. Že? A já dneska třeba za sebou mám za 3 měsíce 60 těch kůr a mám to doma. Jo? A jak dlouho tam strávíš čas? Jako třeba tam ležíš půl hodiny, hodinu? 40 minut. Mm-hmm. A třeba dvakrát týdně? Jo, 2x, 3x, 4x týdně. To hezký je, že to tělo, když ho posloucháš a umíš ho poslouchat, tak to okamžitě cítíš, kdy on potřebuje zase... Potřebuju komoru svoji hyperbarickou. Vozíš to třeba i v autě, když ne, jdeš... Ne, to velký, to tady dneska, že bys před podcastem se zavřel na hodinu tady do komory. Já jsem si říkal, proč jsi tak fresh. A ty, nebo někde jsem od tebe slyšel, že vlastně 80% věcí posereš. Mm-hmm. A jaký jsou tvé slabé stránky? Na to nejsem připravený. Jaký jsou moje slabé stránky? Jsem netrpělivý. Mm-hmm. Jsem netrpělivý a mám jako tah na branku a ono to ale občas jako může být i negativní, že nedokážu jako udělat dobrý timing a nebo mi to dá hodně zabrat, abych nad tím timingem přemýšlel. Mm-hmm. A moje silná, ale zároveň jako i... Jo, na tu jsem se neptal. Špatná stránka je, že se snažím být ve všem efektivní, jo, což spoustu lidí jako nechápe a bere to negativně. Aha. A mně se jako těžce vysvětluje, že já mám jako omezený čas tady na tom světě. Mm. A je to můj život a já rozhodnu, jestli jako budu efektivní nebo ne. A spousta lidí, já mám zpětnou vazbu, že je to jako něco, co jako nechápou a já se to jako teda nesnažím ani vysvětlovat a vlastně jako si řeknu, buď mě takhle berou, nebo mě takhle neberou. Mm-hmm. Snažíš se věci automatizovat, aby jednoznačně fungovaly bez tebe? To musí. Dovedeš si představit teď třeba, že by ses rozhodl, že pojedeš někde do zahraničí na měsíc? Mm-hmm. Dneska nebo zítra odjet nemůžu, mohl bych odjet třeba za 3 měsíce na delší dobu, mm-hmm. protože já mám teď jako závazky vůči klientům, mm-hmm. takže to je ten důvod, proč ne, mm-hmm. ale principiálně ano. Jasně, takže bys si to dokázal zařídit, jo. Biznis by fungoval. Určitě, mm-hmm. tak já jsem vlastně jako před minulou zimu byl 4 měsíce na Tenerife a musím říct, že to byla příjemná zima. Mm-hmm. A tak dobře, lákalo tě to někdy podnikat v zahraničí ne, tady? Vůbec. Ne, co nemovitosti v zahraničí? Na to se mě často lidi ptají a já říkám, hele, třeba to Tenerife je zajímavý, jo? Tam je obrovský boom, obrovská poptávka, tím, že koupíš, podržíš to rok, jako jsi schopen vydělat zajímavý peníze. Ale problém je ten, že já vlastně jako 10 let se ty nemovitosti učím v Čechách, abych jako je uměl dokonale. A já tam přijedu a mám jazykovou bariéru, i přesto, že jako člověk mluví anglicky, tak stejně nenavnímá ty niance a tu meziřeč v té španělštině. Další věc je, že to prostě máš daleko, musíš tam 5 hodin letět, lítá to tam 2x nebo 3x týdně, nemůžeš reagovat operativně, když tě někdo nasere, tak tam nemůžeš jít a prostě jako mu vynadát. Takže to je jako něco, co mě neláká, zároveň já mám rád, jako když střídám místa, takže
Jednou jedu tam, jednou jedu tam. A myslím si, že ta Česká republika je dostatečně velká na to ten biznis dělat tady. A pokud ho dělám tady dobře, tak si asi jako nějakou nemovitost zahraničí třeba můžu koupit, kam budu prostě jezdit a bude mi ta nemovitost tam dělat radost, jo. A ne, že tam budu jezdit, budu ještě pronajímat, já tam přijedu prostě po Silvestru vykalený, zničený a akorát mám starosti. Já se ještě vrátím na jedno téma a to, jakou formou ty vlastně financuješ nemovitosti. V mém případě je to velmi jednoduchý, já to dneska dělám skrz banky, bankovní sektor. Takže jsi dneska už vlastně dobrý finanční poradce. Dneska jsem asi dobrý finanční poradce, jaký finančně, investičně, nemovitostní poradce. Neumím dluhopisy a tady ty věci, ale umím nemovitosti. Ale obecně jako jsem připravený na to, že mě může financovat soukromý investor, fond, investoři, mám postavenou na tu strukturu a vlastně teď jenom přemýšlím, do jakého dalšího projektu půjdu a kdo bude součástí toho projektu, jestli je banka nebo nebankovní sektor. Mm-hmm. Neposunulo by tě právě tohleto do třeba té další ligy, do té další soutěže a právě nějaký třeba větší investor nebo založení nějakého fondu? Tak vlastně já ten fond mám jako relativně připravený už administrativně, takže stačí jako lusknout prstem a do 2 měsíců je tady jako Liborovo fond s nějakýma třeba SICAV podfondama. Ale úplně to jako není ta cesta. Možná za 2, za 3, za 4 roky. A zcela jistě by mě jako velký investor dokázal posunout, ale já nevím, jestli ho chci. Protože já dneska jako mám nadstandardní vztahy v bankách, jsem pro ně bonitní klient a já tuhle otázku vlastně jako řeším v okamžiku, kdy přijde nějaký projekt, dává mi smysl, tak si prostě řeknu jeho banka nebo investor a jestli budu potřeba investor, jako za 4 roku najdu, jestli budu potřeba banku, tak to za 4 roku podepíšu s bankou. Když se chci stát tvým klientem, musím mít nějaký kapitál vlastně na to? Nebo dává to smysl asi, ne? Měl bych mít nějaký peníze na to, abych pak mohl ty zkušenosti realizovat. Je tam jednoduchá přímá úměra. Čím víc kapitálu máš, tím rychleji do toho cíle můžeš jít. A tím to vlastně jako dostává všechno rychlejší spát. Na druhou stranu, my dneska máme klienty i bez kapitálu, protože já jsem v rámci té mý klientely vybudoval jednu službu a to, že za mnou chodí klienti, nebo lidi, oni se stanou mým klientem, nemají kapitál a my jim ty peníze dokážeme prostě poskytnout. Já vlastně dneska ty lidi učím, že ty peníze je to poslední, že je strašně důležitý, aby chtěli a aby ty nemovitosti hledali, typovali, odkrývali potenciál, obchodovali, vyjednávali. A když ty nemovitosti přinesou a jsou zajímavý, tak já na to prachy seženu vždycky. Takže může se stát, že ten klient je nebonitní, nemá hotovost a přesto v nemovitostech bude úspěšný, protože má prostě tah na branku najít tu nemovitost, mě ji přinese, já ji koupím za financu, prodáme to za půl roku, vyděláme peníze a já se s tím klientem pak dělím 50 na 50. On dostane 50% za tip a já 50%, že jsem to zobchodoval. A dneska na to máme soukromí investory v pozadí, který nám prostě půjčou peníze a my vlastně jako zjednodušeně řečeno děláme výkupy, a nebo ty nemovitosti točíme a občas si nějakou jako necháme na dlouhodobý držení. Jsme v závěru našeho rozhovoru a chtěl bys říct našim divákům nějaký poselství, nějaký závěr? No, já bych jako především rád poděkoval za to, že jsi mě pozval do toho podcastu. Bylo to skvělý, milý povídání. Děkuju za to. Rád bych ti popřál, aby se ti dařilo tobě a celému týmu. Máš taky za sebou úctyhodný příběh, to je ten důvod, proč si sednu do auta a jedu za tebou, protože mě taky neuvěřitelně inspiruješ. Takže děkuji. Klobouk dolů. A co říct na závěr posluchačům a divákům? No. Asi mě teď rychlosti napadá jako jednoduchý klišé a to, že kdo chce, tak dělá, kdo nechce, tak jako hledá výmluvy. Jo. Je to tak. Tak jo, Libore, děkujeme moc, že jsi tady za námi přijel tu dlouhou cestu. A taky ti přeji, ať se ti daří. A rád ti to kdykoliv vrátím, přijedu za tebou zase těch 5-6 hodin. A těšíme se u dalšího podcastu. Mějte se hezky, ahoj. Díky, ahoj. Mějte se hezky.